Arlette je fenka bulteriéra, která dělá svým novým majitelům radost už 4,5 měsíce. Nejen takovéto plemeno je ale u lidí v poslední době čím dál více oblíbené. Počet psích mazlíčků v metropoli stále stoupá. Magistrát jich má ve své evidenci 83 tisíc. Mezi nejoblíbenější plemena patří například Yorkshire a nebo kříženci. Myslím, že v Praze mít pejsky je to úplně super, protože tady lidi jsou vstřícní vůči těm pejskům, můžu je vzít kamkoliv a vlastně žádné omezení necítím. Je to úplně nejlepší, co může být, protože to je pytel pozitivní energie a lásky, kterou vám nikdo nedá. A samozřejmě té plochy by mohlo být na ten volný pohyb pejsku víc, ale chápu, že jsme prostě v centru města a nedá se tomu vyhnout. Musíme se prostě snažit my, abychom mu našli nějaký pohyb a trošku s ním vyjeli i tramvají. Cestování tramvají taky nám nedělá problémy, teď to je naopak ještě snažší, když může jezdit zadarmo, takže si prostě někam popojedeme, aby se vylítal. Volný pohyb psů reguluje v metropoli vyhláška o ochraně zeleně, která zakazuje vstup se psem na některé pozemky. A zákaz se týká také dětských hřišť. Kromě toho, že musí majitelé zvířat dbát na to, kde psi z vodítka pouští, mají navíc i povinnost po zvířatech uklízet. A nejen to. Když si lidé pořídí psa v Praze, tak se s tím samozřejmě pojí určité povinnosti. První z nich je ta, že jakmile je pes starší 3 měsíců, tak ho musí přihlásit na příslušném úřadě městské části, samozřejmě i s poplatkem, který je v bytech 1500 korun, pak 2250 korun u každého dalšího psa. Co se týče rodinných domů, tak poplatek je snížen v městské části Praha 1 až 15 a Praha 17 na 600 korun a 900 korun u dalšího psa. A potom v dalších městských částech je ten poplatek 300 až 600 korun. Většina námi oslovených pejskařů považuje výši poplatku za přiměřenou. Mezi další povinnosti Pražanů, kteří si pořídí psa, pak také patří nechat svého mazlíčka očipovat či otetovat. Pro majitele je pak snazší v metropoli zvíře, které se zaběhne najít. Natálie Forsterová, Televize Praha.